Dneska se podíváme na to největší muzeum v Counter-Strikeu a za všechno, co nebudu znát, tak zaplatím. Jak vidíte, tak tohle muzeum je zvnějšku úplně obrovský, ale ještě než se tam půjdeme podívat, tak se pojďme převlíknout. Tohle to už je lepší. Kdo si myslel, že do muzea se nechodí hezky pěkně oblečenými, tak jste se pletli. Jak vidíte, tak nás na vstupu takhle vítá ten sloup, kde máme všechny hry, které jsme kdy měli v Counter-Strikeu. Začínalo to teď s klasicky 1.6. Condition Zero to byla vlastně verze, na který jsem já začínal původně. Sursko, Global Offensive a naše momentální Counter-Strike 2. Pro někoho možná je ta nejlepší, pro někoho možná je ta první verze, který začínal. Koukneme se takhle do vstupu. Na vstupu se píše, že bacha, jsou tady VAC kamery, které se používají všude, jako by v areálu. Žádný zbraně, to znamená, že to vyhodíme. A pozor, nesmíte cheatovat z té budovy, protože ta budova je stražena anti-cheatem Valve. Tak jo, co máme takhle na začátku, když vejdeme do tohoto muzea. Jak vidíme, tak je tady pár soch. První, asi čtyři to budou. To je prej Kenies, Magic Stick, klasicky jeho přezdívka, AWP Nerf, I feel they did. Jo, když byl AWP Nerf v roce 2015, tak Kenies si přišel, jak kdyby to prostě udělal kvůli němu, protože on byl v té době fakt insane, takže to, ale Kines to vypadá trošku jako divně, tady jako nějaký prostě gigachat, ale tak aspoň to je trošku podobný. Dále tady máme Nika, jeho oblíbená zbraň Deagle, The Deagle King přes dívka, nevím, jestli mu takhle jako někdo říká, a Stockholm Deagle Miss, legendární miss, který se stal na Nuku, který pokud by nemyslel, tak si myslím, že by G2 dorovnal stav a bůh ví, jak by dopadla mapa Nuk. Niko je tady zase OK, tady jakoby ten jeho hairstyle jako vypadá víc jakoby asi líp jak tady Kenies, že taky Kenies bych nepoznal. Nika možná bych poznal. Tak jako dalšího tady máme Getrighta, legendárního hráče, který podle mě už nikdo jako tolik lidí z vás nezná. The King of Spray, jo, on měl fakt jeden z nejlepších sprayů. Tady bych asi poznal, že to je Getright. A poslední, já nevím ani kdo to bude, jo. Zaivu, tak to jsem čekal třeba někoho jiného. Zaivu, Chosen One, jo, The Chosen One, jakože ten vyvolený. Jo, takhle se říká o Zaivovi, protože vlastně byl narozený ve stejném roce, myslím, že i ve stejném datumu jako CSGO, jako když vyšlo. A jak prostě předvádí neskutečný performance, prostě talent, znáte to, ono se říká, že Zaivu ani pořádně netrénuje, nehraje moc deathmatche a tohle a prostě tak předvádí fakt neskutečný performance a klasická hláška I don't know. Tady vypadá úplně namakaně, prostě gigachat, jo, tady bych ho asi poznal. Zaivu má klasicky takhle velkou bradu, žádný vousy, jedeme. Na stranách máme legendární graffiti, který jsme dostali za dob CSGO ještě. První myslím, že byla právě tady ta Coldzera. Jo, známe ještě to je ten legendární klip, jak tam Coldzera také skákal na autě. Actually se mýlím, první myslím, že byl Fanatic graffiti, to znamená, že si připisujeme plus 20 korun, že to známe dneska. ESL One Cologne, zase klasicky jeden z legendárních prostě klipů, kde Fanatic se rozhodli koupit 4 VIPa. My jste ty VIPa nemohli prodat jakoby tenkrát ještě za dob CSGO, takže to bylo hodně jakoby riskantní mu kupa 4 VIPa. Dalším tady máme Simplo graffiti, Falling AWP, zase klasický legendární klip. Já si myslím, že to je snad ten jeden z nejvíc legendárních klipů, jak Simplo skákal dolů z cache zevnu, zabil jednou pod sebou a pak noscopem zabil ještě dalšího přes docela velkou dál. Dalšího tady máme Olofmeistra, pálící se Olofmeister, jo, to bylo Ninja Defuse prostě, nebo Ninja Defuse prostě byl to Defuse. V průběhu, kdy začal defovat, tak mu tam přiletěl Molotov a těsně na kousíček to stihl defnout, takže to je taky docela legendární mu. Olof Boostmeister, asi zase taky jeden z nejvíc legendárních klipů, nevím, snad i ten nejvíc legendární, když to diskutabilně s tím Simplem podle mě, kde najdeme to na Overpassu, nebo teď už ne, že jo, ale právě to se odkazuje na to, kdy se Olofmeister boostoval, takhle jakoby zneužíval v fuzovkách bug hry, že ano. To mimochodem je graffiti, který asi moc lidí nezná a odkazuje to právě na Adama Freiberka, via Adamo Freiberg, jakože je král prostě banánu. Prostě, že je král banánu, jo, protože on jakoby ho docela dobře válil, Freiberg na banánu, prostě byl tam fakt dobrý na Infernu, když tak. A jeden jakoby z posledních oficiálních grafity, který jsme mohli dostat jakoby ve hře, je tenhle ten snad asi nejvíc jakoby neznámý, nebo jakoby, když se takhle na první pohled podíváte, tak asi nebudete moc vědět, o čem to je. A vidíte, je tady nějaký granát, jsou tady nějaký dvě ruce, co drží ten granát. Vlastně je to Doužův 200 IQ granát, který hodil na Infernu do pitu, přesně předtím, než vybuchla bomba, tím pádem ubral dvou týpkům, dvou teroristům.
kostým. Kaden Clutch, to si nejsem úplně jistý, jestli to je jakoby takovýhle graffiti vůbec máme ve hře, myslím, že tam ani není nikde. To je Clutch Kaden, který udělal na Miráži v online éře 1v4 s pistolí a nožem. Vyhrál kolo, vyhrál ESL Pro League. To je snad ten nejvíc legendární klan, co jsme mohli dělat v CSGO. Kdo nevíte teda, kdo je Kaden a neznáte jeho šílený příběh, tak se určitě běžte podívat na to video, je to fakt hustý. Dále tady máme Summit Vanji. Kdo neví, tak Summit Vanji byl vlastně prohráč, momentálně jako by streamer. Nevím teda, proč přeje zrovna takovýhle graffiti. To je jako by normální spray, který můžete takhle sprayovat, jak tady jsem sprayoval třeba sůl, tak to se máte normálně ve hře. Jeho legendární moment je to, teda, že se sám jakoby upalil molotovem, že se hodil prostě molotov, a když už jakoby měl vyhranou hru, když už se radoval, tak přešel přes ten molotov a uhořel, jo. Což co je teda vtipný, tak oni teda ten zápas pak nevyhráli, takže se docela jakoby trounuli. To je z toho graffiti, který je nebo podpis jakoby hráčů, který byl právě takhle na jeden z prvních map toho Danger Zone, teď nevím, jak se to jmenuje, myslím, že Black Side nebo něco takového. A právě byl takový show match, když vyšla to pro Danger Zone, tak byl show match v Katovicích Danger Zone. A právě vývojáři slíbili, že ten, kdo vyhraje teda ten show match, tak tam podepíšou jakoby dva hráče. Ten výherní moment se stal na jedný ze střech, kde právě pak takhle byly ty podpisy těch hráčů. Tak dále, myslím, úplně zapomněte na tu část. Dále máme samozřejmě Simpla Sašíka, jo, prostě Alexander Simpl. Aha, Alexander Olekovič Kostelev, to ani nevím kámo, že má takhle. The GOAT of CSGO, prostě nejlepší hráč CSGO, jako podle mě zaslouženě. Vali Bulimi, ano. Legendární hláška, jasně, Device, Nikolajris, Trophy King, 4K Majorness. Tady bych možná actually dal Dupriho, protože Dupri je právě hráč, který vyhrál nejvíc majorů, myslím, že 6 majorů to bylo, doufám, že teď se nemýlím. 6 nebo 5 majorů, teďko nekoby doufám, že... Tak jo, Device, nevím proč má teda zelený vlasy, frajer kámo si hraje na Joker, tady bych mu reálně řekl, že je Joker spíš. Monesi, The Next Simple, to je zdokáme prostě legendární hráč Monesi, myslím, že teďko momentálně znáte asi všichni, protože ještě pořád ještě hraje. Tak jo, můžeme se asi podívat doprava. Tady máme všechnu sbírku, všeho, asi předpokládám úplně všeho, co je ve hře, jakoby vše kapsulí a kontejnerů. Drop sticker capsules, jo, to úplně asi nevím, co je, takže si připočítáme do kasičky plus 20. Gift packages. To je, co jsem nezažil ještě, to když jsem začínal CSGO, tak to jsem nezažil, ale nechápu, co je tohle, jakoby gift packages, jo, to budou ty package, no. OK, tak to se asi nemusíme počítat bod, že nevíme. OK, tady klasicky autogram, sticker kapsulky, které všechny byly kdykoliv ve hře. Počínaje tady od Kopenhage, teda Dreamhacku. Boom, tady... Oh shit. Tady tohle z toho, ano. Tak a tady actually, autograph capsules for specific team. Jo, oni byly totiž dřív jakoby ty autogramy pro specifický tým, to znamená, že jste si koupili například, já nevím, tady můžete to otevřít a dostanete hra podpisy jenom od hráčů na vy. Což jako pokud jste koupili Titan, tak si myslím, že jste vyhráli, že ano. Tak jo, co máme tady? Tady máme všechny týmové kapsulky, které kde byly, jasně, OG souvenir packages, to všechny OG souvenýry, já už to chápu. Všechno tohle z to, on to vypadalo takhle tyto, a v tomhle z té bedně byly všechny ty jakoby kolekce. To jsem mimochodem taky dělal video, takže se můžete určitě podívat nahoru, víte jak to funguje. Souvenir packages overpass. Všechny souvenir package, které byly na overpass. To je hustý, to je to, jsem ani nevěděl, že jich je tolik. Takže to si asi taky teoreticky můžeme připočítat. To je to cobblestone, jasný, Mirage. OK, tady vidíme, jo, Inferno mělo tak málo, jo. To asi starý Inferno, no. Tady Cash, Dusty. To je actually Dusty zase budou znova, co? To mi vůbec nedošlo. Nuke. Train, jo, F do chatu pro train. Mezi nimi jsme tady prošli kolem všech casek, který tady vidíte, ono to jde jakoby postupně. Tak tady máme první kejsku, která kdy vyšla v roce 2013, to už je strašně moc let. CSGO weapon kejsa, šílená. Tady Bravo kejsa, to byla operace. Prostě koukejte, jaký byl interval mezi tím, než vycházely kejsky. Jak se prostě autoři starali o hru. To není prostě jak teď, kde jakoby sice jo, vydávají aktualizace, ale moc dobře všichni víme, jak velký jsou ty aktualizace. V uvozovkách žlutá bedna byla Winter Offensive kejska,
Já si myslím, že Valve zkusí udělat nějakou jakoby hezčí kejsku, ne jakoby tu černou, jakoby jiný styl udělat. Pak se teda chtěli zkusit vrátit zpátky na tohleto, kde teda pochopili, že bude asi dobrý dělat jakoby jednu kejsku, jakoby jeden druh kejsky. Tady Weapon Case 3, tam mám dojem, že byly všechny pistole jenom, jestli se nemýlím, doufám, že ne, jinak Avko si připočítá se 20. Operation, jasný, asi to nebude tak on jakoby chodit postupně, ať to se nemá hodinu, teď se všichni můžete podívat na kejsky, je to fakt hustý, jakože to si s tím tady autor mapy dal takovouhle práci. Nová kolekce Ancientu a nová kolekce Dustu. Kdo teda neví, tak ty kolekce byly různý, taky na Dust byla jiná kolekce než je teďkon, sami na to Miráž. Tak jo, my jsme teda v té hlavní místnosti šli doprava, tak pojďme takhle se podívat to rovně. A tady můžeme vidět všechny coiny, které byly v operaci, to je hodně hustý. Tak první mince vypadaly takhle, kdo teda neví, to je byla první mince mimochodem, která byla přidaná do hry. To byla operace Payback, ano mám pravdu, tady Bravo, tady Phoenix, Breakout, to je to byla první operace, kterou jsem zažil. Mám dojem, protože ty operace oni vychází fakt jako hodně, hodně často. A tady to si pamatuju, to Wildfire, ale to jsem ještě jakoby to úplně netrehrdil. Tak první trofej, tohle jsou trofej, co získali, pokud jste vyhráli Major, nebo jste byli finalista, nebo jste byli semifinalista, nebo čtvrtfinalista, to vám dávali vždycky Valve. A vidíte, ty trofeje se docela hezky odlišovaly, pak z Katovic vypadal takhle vypadal hezky, jak trofej, prostě pohár, pak tady Dreamhack, prostě já nevím kamo, ty vám se fakt jako snažili. Pak si řekli, že hele, víte co, kašleme na to, prostě jim dáme takovouhle trofej. To je, co jste dostali, pokud jste vyhráli Major, a to je to, pokud jste byli v semifinále, čtvrtfinále, no prostě, že jste byli v playoff. Takhle dřív vypadala pikem, což je hodně hustý, že takhle vypadala pikem coina. Plně jinak, než vypadá teďkon, pak se to tady začalo hezky. Mimochodem moje první pikem, který já jsem zažil, byl MLG Columbus, ale já si pamatuju, že já jsem absolutně netušil, co to je a jako nějak jsem to nehrál ani. Místo toho, abyste si kupovali pás, kde už máte všechno v ceně, všechen pikem a tak, tak se si musí kupovat totiž stickerky všech týmů a ty vkládat jakoby do toho pikemu, jo? Že místo toho, aby se to prostě měli v tom zabudovaný, tak jste museli si koupovat jakoby ty týmy, které jste chtěli dát do toho pikemu, což jako bylo docela hustý. Mělo to podle mě své kouzlo nějaký, jakože jste fakt měli vlastně tu stickerku a mohli si to dát do toho pikemu, ale chápu, prostě moderní trend her a tak. Fantasy Team Trophy, jo, ono dřív bylo totiž fantasy, pokud jste nevěděli. Ještě dřív bylo totiž fantasy, kde jste si mohli piknout jakoby své nejlepší hráče a mohli jste tam dát jakoby sbírat body za ty nejlepší hráče, že jste si třeba mysleli, že tady ten hráč bude mít hodně killů nebo že postupí dál, tak za to jste dostali jakoby určitý počet bodů. Což je podle mě věc, která asi chybí taky v CS2 a je škoda, že to teda jakoby Valve odebrali, nevím proč to teda odebrali. Tady vidíme teda service medaile, všechny, které kdy byly, jo, myslím, že to je 2014, doufám, že jsem neudělal chybu. Dřív teda byly jenom dvě, což teda hodně hustý, pak se to tady úplně rozšířilo až na černou. Lidi, Valve asi došlo, že nikdo nemá černou, že asi nejsou lidi, kteří budou hrát takhle moc matchmaking. Copenhagen 2024 trofej ještě nikdy nevyšla a je to docela kontroverzní věc, takže to je docela vtipný. Tak a než se podíváme do té obrovské místnosti plného hodně zajímavého kontentu, tak vám všem připomínám, že se můžete podívat na stránku Skinplays, kde tam můžete prodat svoje skiny rychle a jednoduše. Kde teda díky němu můžete získat i příjemný bonus, když znáte můj promokód Avkoce. Všechno, co musíte udělat, abyste prodali svoje skiny, než když tady naklikáte všechny ty skiny, které chcete prodat. Tady dáte jakoby způsob platby, jak víte, tady toho docela dost. I PayPal tam je teď nově. Tady to nezapomeňte zadat promokód Avkoce, takhle to potvrdíte. Odešlete trade, zkontrolujete, že to je právě jakoby ten člověk, kterýmu to posíláte a bum, za nějakou dobu vám to přijde. Všechno je teda naprosto rychlý, všechno probíhá naprosto hladce. Pokud to teda někomu nefunguje nebo má nějakou chybu, o který neví, jakoby, jak ji fixnout, tak určitě se nezapomeň připojit na můj Discord, kde vám všem rád pomůžu a tak. Když teda půjdeme dál do velké místnosti, tak tady vidíme jakoby hlavní lore, prostě hlavní jakoby věci samotného jakoby Counter-Strike. To je všechno byl e-sport, to jakoby podle mě tolik lidí nezajímalo, nebo jakoby není to ta hlavní věc. Tady máme všechno, co se kdy odehrálo v Counter-Strike. Začínáme asi tady tím, kde vidíme, že Trust Factor, že byla taková věc jako Trust Factor. To je vlastně věc, která vám jakoby měří a ukazuje tři formy, zelená, žlutá, červená, to je jakoby jak moc je váš účet důvěryhodný, jo. Pokud teda máte třeba nahráno malo hodin, nemáte žádný skiny, nedali jste hodně peněz na Steam, tak jste mě třeba červený, jo. Já si myslím, že tam mám
doufejme zelený transfaktor, protože mám fakt dosa dost hodin, dal jsem tady už tolik peněz do té hry, že už to není možné ani. Tady předpokládám, že máme asi všechny ikonky, které tady kdy byly, všechno, co se mohlo dát dělat v CSku. Že máte prostě movement, jo, kterým se jíbete, že můžete barního pohled a tak dále. Pak máte jump scout, že se prostě může se scoutkou skákat, střílet a měste docela dobrou přesnost ve skoku. Flash boost meta in CSS, you can get thrown away with... OK, tak to jsem třeba nevěděl, že jste se v Counter-Strike Sursku mohli jakoby vyhodit přes flash. Ne, je to hustý, jakože jste mohli stát na tom flashi. Hodně hustý, jsem nevěděl ráně. Mapmina, jasný, že se mohli odrážet takhle. Run boost, jasný, to známe. One way smoke, to je jasný, jasnečka, taky známe. Infinite boosting, to byla taky právě věc, že jste se mohli boostovat ve čtyřech. Jako v reálné hře se to asi nepoužili, ale jako reálně to bylo použitelné, třeba na Newku, jako lidi to takhle dělali. Armor, jasně, myslím, že v CZ na 6 to bylo. Tady shield a jasně, na 6 Night Vision taky. Ovšem, to zase jsem jenom plánu dělat video, takže určitě dejte odběr, kdo teda to chcete vidět. Jasně, že jste prostě stáli jakoby na úplném karejčku nějaký textury a musíte se takhle boostovat. To je vlastně všechna meta, co teda byla v CSGO, vlastně v Counter-Strike. Tak tady máme, jasně, prostě coina, kterou se dostate, pokud jste hráli CSGO, pokud jste měli Counter-Strike Global Offensive na našem účtu, Scream, One Tap Gold. Tento nevím, proč nebyl teda v tamtý místnosti, protože Scream je podle mě jedna z těch větších legend třeba oproti tomu. Kdybych tady třeba měl odebrat nějakýho hráče, to ani ne, možná Get Right, takže, protože Get Right tolik lidí nezná oproti Screamovi. A Scream je možná jako fakt lepší legenda. Neříkám, že Get Right není legenda, ale chápeme se. Screama zná většina lidí i mimo CS. Tak Banyo Pink, Wu is Fun, klasika, prostě banyopování, slavná prostě mechanika. Dorstak, ikonický moment v CS historii, prostě kdy jste se mohli bloknout do dveří. Shroud na keši, prostě corner boost, kde jakoby skočil na squeaky a legendární jakoby moment Shroudu, možná ten nejvíc legendárnější. Tady máme další coiny, Loyalty Bash, to bylo pokud jste vlastní CSGO v našem účtě, předtím než to jakoby to CSGO začalo být free, protože před kdo to nevěděl, tak Counter-Strike právě stál peníze. 10. výročí, bohužel nic na 15. Counter-Strike jsme nedostali, no teda nezná, podle mě to se znají i lidi, kteří právě nehráli moc CSGO, ale koukali na videjka, prostě slavnej, starý, dobrý kontrakt, kde jste si mohli psát různé věci. A fakt je, jako reálně to bylo lepší, než to bylo dřív. Fakt tady Don't Step on the Birds, což vlastně bylo jakoby easter egg na takový book slavný na trainu, kde pokud jste vyskočili nad ptáka, tak vás jakoby vynesl nahoru a mohli jste prostě šlapat jakoby po texturech, což bylo fakt jakoby crazy. Tak dál tady máme default nože, který byly dřív CS1.6, lol, to ani nevím. Ne, to bylo CS1. Tak první nůž, který kdy byl v Counter-Strike, tak vypadal takhle, což je hodně hustý. Druhý nůž, CS1.1, CS1.5, ani nevím, jestli jako hrálně někdo hrál, jako takhle, to je tu starou verzi. Takhle vypadal dřív nůž, to je starý, dobrý nůž z 1.6, ano. Knife, default knives, jo, trošku opravený, jakoby modely. Jo, jakoby ta barevnost a vypadají téměř stejně. A pak tady předání CSGO v betě, kdo nevěděl, tak nože vypadaly takhle. Tenhle ten myslím, že měli teroristi a tenhle ten counterteroristi, bajonet a flipknife. Pak se rozhodli udělat jakoby z toho skiny a při vydání teda nechali testy starý dobrý nože, jak teď například držím test ten nůž. Tak jak vypadala bomba dřív? 1.6, to si myslím, že všichni, nebo tohle zase pamatuju i já, protože 1.6 jsem několikrát hrával. Counter-Strike Condition Zero, to jsem hrál taky, ale tohle si nepamatuju, protože jako byl jsem ještě docela kid a tohle se vypadá to ústě, vypadá to ústě. C4 Surska. Tak vypadalo. Counter-Strike Global Offensive, stará dobrá bomba, jako jestli to je to třeba ve vás nevyvolá nostalgie, tak mě to teď trošku nostalgie vyvolalo, nevím proč. A momentální bomba Counter-Strike 2, jo, vypadá docela podobně jak z CSGOčka, ale asi je jakoby nejhezčí, co si budeme jako textura bude nejhezčí. A to je z toho mě vyvolalo fakt docela nostalgie, nevím proč teďkon. Nifty Casual Bank, ježiš, to byl ten klip, kde mu chybělo třeba 3 sekundy do toho, aby prohrál kolo. On se prostě vzal, měl vypožil, zkusil wallbangnout konektor, kde právě byl enemy, wallbangnul a díky tomu vyhrál kolo, to byl fakt jakoby šílený moment. Pak tady máme XQC-ho, to nejhorší kolo v historii Counter-Strike Global Offensive a že to ani nemohlo být líp, jakoby líp, jako vymyšlený prostě. I'll get him. Oh no. Dead.
I think there's one in Z. Care, care, care. I'm sitting in the smoke. I'm gonna molly him then. Okay. Okay. I just got mollied. I think they mollied me. Where did your molly hit? I didn't throw it yet. Want me to throw it? Yeah. Throwing a flashbang. Okay, I'm blind. They just fucking threw a fucking perfect flash at me. These guys like know right where I'm at. Pak ten z 1983 asi prostě starý. To prostě, to je taková ta legenda, kterou znají i lidi mimo CSko, jako například Scream, prostě taky legenda, kterou znají lidi mimo CSko. Green, green, what is your problem, green, známe prostě klasika. Crouch, jump back, to prostě byla jakoby vychytávka, která v té hře byla mimochodem hodně dlouho. A až ji teprve fixnuli pak po nějaký době, když už to i samotní prohráči využívali, to bylo, že se takhle crouchovali. Nebyli jste vidět, to nepřátelé vás neviděli, že jste skákali. A díky tomu se využívali výhodu a právě jeden profesionální tým, Big Clan, to využíval na Majoru, což byl docela velký problém a pak až Valve to musí právě fixnout. Jo, a half time a end time, to právě bylo, jak prostě skončila první polovina, tak jste mohli slyšet nepřátelský tým a prostě to bylo tak absurdní, že jste si prostě každý tomu druhému nadávali. To sami i na konci hry prostě jste mohli slyšet nepřátelský tým ve voice chatu, což jako je fakt absurdní. Tak co tady máme dál? Dál tady máme prostě Danger Zone ranky, prosím, Valve, přineste zpátky Danger Zone, já vás fakt prosím. Uděláme si tady ten nejvyšší rank, co prostě je v téhle videoře. Jedna ve warm-up mapy, ty kráso, to jsou vzpomínky taky. Testy warm-up mapy, to je to premiér warm-up mapa, Ancient warm-up mapa, Vertigo 1v1 warm-up mapa, Train, Overpass, Nuke, Mirage, Inferno, Dust, jako teď bych to asi vrátil, protože to bylo fakt jako fajn. A tady prostě hlavní zakladatel Counter-Strikeu, Gabe, Logan, Newell Gaben, The President a spoluzakladající videoherní společnosti Valve Corporation. Tady ten pán, všichni ho moc dobře znáte, všichni moc dobře po něm chcete nůž, až jak když otevíráte kejsku, prostě Gaben, Gaben, dej mi nůž, gold, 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 znáte to. Tady jsme nebyli ještě, no tak to počkej. Tady je ta právě hlavní místnost, když se podíváme tady. ErroCS, to je ještě pořád aktivní YouTuber, streamer, který to je prostě právě to, je docela respektu. TriClicks, Philips, taky docela stále nemá MusicIt právě ve hře, což jako nemá úplně každej. Mr. Maxim, Banana Gaming, já se ho teda pamatuju pod přezdívkou Banana Gaming, momentálně teda používá přezdívku Mr. Maxim. Tutoriály, typy, guidy, triky, fakt jako by taky docela slavný YouTuber. Nate King, prostě král, jo, všech, má videa s prohráčema, triky, blablabla. Tady máme sochu Anemalyho, asi největšího streamera nebo content creatora v historii Counter-Strikeu, jo. Prostě Švéd v masce, já si myslím, že se všichni mimo CS scénu ho znají, Don't Shoot Anomaly, jasný, trader, streamer, kolektor, youtuber, unboxing, highlight, showcase, meetup. Asi všichni ho moc dobře znáte. Tak pak je tady Hazeus, já jsem ho teda moc často nesledoval, ale taky je docela velký jakoby na scéně Counter-Strikeu. Vorovo, na toho docela koukám, to je docela frajer. Tohle neznám, takže si připočujeme 20 a Flom za největší momentální jakoby streamer v Americe z CSK má docela i kontakty jakoby s vývojářema, takže tak. Dobrý no, jako zatím jsme to moc neutratili a v těsné místnosti vidíme nějaký textury, jo tady vidíme všechny textury, které jsme snad mohli spatřit. Jo tady je Case Harden pattern, mimochodem to je právě obrázek na Case Harden skiny. Jo, že prostě z toho obrázku je několik patternů, který právě jakoby patří na ten skin. Pak tady to je ten taky, myslím, že 50 to je. A teď jako, to jsou všechny jakoby patterny, mám dojem, jo? To jsou všechny patterny. To je ten taky, myslím, že patternový skin. Lítáme tady komár nějaký GG. Tak a tady máme všechny nože, všechny Case Harden Blue Knife jakoby kombinace. Víte, že to je třeba 398, vypadá takhle hezky. Shadow Knife, rukavice taky mimochodem novinka. Ty debilku. Mám ho? Mám komára asi? Let's go, sebe jsme komára, no nic, to je vedlejší. Jo, je to fakt hezký, to je se asi všichni, většina z vás, jako co se zajímáte, co CSGO znáte. A tady je Karambit nahoře, který právě stojí mega ranec peněz. Jeden z nejdražších skinů ve hře, možná je ten nejdražší. Který, jakoby legendy říkají, že ten už nikdy neexistoval na marketu a existuje jenom v nějakém inventáři. To je prostě jakoby položka, která jakoby je zaregistrovaná, ale právě nebyla nikdy na marketu.
tady slavný prostě paterny a véry, které jsou ve hře. Black Scope the Prince, kde máte jakoby černý Scope Prince, Black Asimov asi nejpopulárnější z těch třech a Black Scope Hydra, tak je docela hustá jakoby combination. Pak tady máme top 1 jakoby skiny, které jsou Sparkless Collection, aha, to je kolekce Sparklesse, jednoho z největších youtuberů, Vulkan top 1, Poseidon, kolik je tam 0, tady kolik je 0, Dragonlord, jo, ještě chce Dragonlord top 1 mít ve světě, X-Ray, top 2 Gungnir, bohužel, a top 1 Gungnir, díky bohu. A tady klasicky největší, jeden z největších sběratelů, prostě Onepixel Kizarnet, má modrou ruku, Onepixel, trader, investor, kolektor, streamer a huntsman. Přesně tak. Pak to je ty legendární itemy, který jsou docela drahý momentálně, všechny ty patches, ať už to například Face Clan, Tailu, Mouse, všechny ty stejí docela dost. To padalo když tak tady v těch věcech, to kdybych viděl, tak si to nakoupím hodně. To je všechny piny, to nás to tak moc nezajímá a ty ty stickerky, který právě jakoby taky docela stojí docela dost, ať už to je například tady Titan Holo, Iber Power Holo, Dick Stacy, nálepka, Simple, Zaivu, na druhém patře, tak jo, tady vidíme, teď se mimochodem ta místnost s tou historií, CTčko, Tčko, klasika, ježiš, kniha operací všech, kdy, takhle mimochodem by vypadaly operace, že jste si takhle knihu a tam byly mise prostě, začínalo to klasicky z operace, tady Breakout, až po Hydru, tohle co jsem došel logicky. Tady vidíte seznam všech operací, které kdy byly, my jsme bohužel už operaci neměli hodně dlouho, jak vidíte, tak snad nejdelší, my jsme neměli snad nejdýl operaci z celé historie CSka. Jak vidíte, tak to je třeba nejdelší z Hydry po Shattered Web, to bylo docela dlouho, to bylo třeba rok, dva, a tady to už je toho skoro 3 roky, ty kráso. Od poslední operace, no, tak to Valve doufám, že se jako pospíšíte, protože to je fakt šílený, jako. Tady vidíte všechen seznam všech majorů, to si myslím, že ani nemusel tady autor dávat, protože to jsme už dávno všichni viděli, tady všechny jakoby pásy, které kdy byly ve hře. Tak autoři, kteří právě měli tu čest mít mapu ve hře, tak dostali takhle coinu, jo, když například jste autor, já nevím, tady mapy Frostbite, tak jste pak dostali tohle tu coinu, tak do inventáře a mohli jste flexit na všechny, že prostě máte svůj mapu ve hře. Tak jako další tady máme legendární míč na dostu, který přidali právě do kterého všichni kopali na té spawnu, Inferno Bell, právě na té spawnu taky starý. Pak tady všechny ty jsou itemy, sekera, to je z toho všechno vidíte, tablet, mina, štít a tady jste operace coiny. Jako je to škoda, tady je ten jakoby safe z danger zonu, kde jste jakoby položili bombu, pak jste odešli a droplo vám to peníze, jako když na to koukám, tak je fakt jako škoda prostě vidět, kolik věcí jsme měli v téhle naší oblíbené hře Counter-Strike, tady mimochodem Dragonlord jsem si všiml, když na to koukám, tak je fakt škoda vidět, jako kolik všech věcí jsme měli v Counter-Strike a kolik máme teďka, jakoby málo prostě věcí teď máme. Tak co máme tady? Tady máme Phoenix loga, to je mimochodem lore Counter Strikeu. Hopium? Co? Jo, Hopium, prostě že lidi, komunita Counter Strikeu je snad ta nejvíc Hopium komunita, protože kolikrát už jsme doufali v tak velký a dobrý update, že to není možné a čekali jsme do noci, že jo, to je klasika. Jo, tohle to bylo mimochodem v operaci, tohle to. TMK to je skin z operace, to je taky bylo v operaci. V čem to je mimochodem jakoby příběh Counter-Strike, jako ten hlavní příběh vlastně proč bojujeme v té videohře. O tom jsem taky dělal video, na který si můžete podívat právě takhle nebo na hře. Co tady máme zajímavý? Jo, tady tam všechno rozepsaný. Prostě tady máme Valerie, Prance Kriegelda, pak operaci V-Shipping, všechno, když se vás to zajímá, tak se určitě můžete podívat na to video, který máte vlevo nahoře. Tak já jsem si myslel, že už je to všechno, ale našli jsme tady asi poslední věc, starý dobrý mým, prostě Vaku, jak fungoval Vak, jo. Vak je mimochodem ochrana, jakoby antičí, který byl dřív, ještě momentálně jakoby tady pořád je. A vidíte, tak moc nefungoval, protože prostě co čeho takhle obejít. Jo, fungoval jenom tehdy, když jste prostě šli napřímo. Jako je to docela slavný mým ještě za do Counter Strike Global Offensive, takže tak. Tak jo, veškerou hodnotu, kterou jsem dneska nevěděl, kterou musím zaplatit, vidíte tady takhle na obrazovce, to dám když do giveaway, když tak dojedu do Discordu, se do těch giveaway můžete připojit. Díky za zhlédnutí a měj se.